Z těchto soch opravdu z mého srdce cítí i to srdce. Tady například je s námi chodec a i on opravdu s námi tady prostě tuče srdcem. Od té doby, kdy jsem vlastně na tomto místě byla, tak jsem opravdu jeho sochy cítila a vnímala daleko intenzivněji, než tomu bylo předtím. Samozřejmě jeho jméno jsem znala. Je to, a najednou se mi začala vidět všude, bylo to na Praze 6 i na Praze 3, kde vlastně bydlím. A samozřejmě každý rok, jako tomu bylo i letos na 1. máje, hlavně čas lásky, kdy na Petříně, na úpetí Petřínu, je vlastně jeho pomník obětem komunismu. A teď najednou stojím v Berouně na zahrádce muzea a koukám právě na bronzovou sochu Chodec. A na malém dvorečku stojí královna Klytajmnestra. Je to něco jako sen. A chtěla bych tím velmi panu Zoubkovi poděkovat za to, že vlastně takhle krásnou výstavu, že s ní souhlasil a že ji nám ji posvětil. Samozřejmě bych chtěla velmi poděkovat Marii, manželce. Chtěla bych poděkovat všem, kteří tuto výstavu pomohli připravit, ať už městu Berou, Městskému kulturnímu centru, Heleně Klicperové a Ivaně Kapounové pomohli s přípravou výstavy, ale i zase občerstvení v řeckém stylu, protože pan Oldram Zoubek miluje Řecko. A já také. A tady právě Maria Prusali, sestra, teď jsem zapomněla vaše jméno. Sofie Alada. S byli dárkem pro pana Oldrama. Doufám, že i pro vás. Na kuson da e nyakorya
připomenout, že moře šumí. Že moře šumí stále, i když se tlačíme v elektrice. Že obloha nad mraky je vždycky modrá, že v každém z nás je kousek Prométea, že v každé ženě je kousek bohyně. Napětí mezi tíhou a touhou. Napětí mezi tíhou a touhou létat mezi současností a směrováním k nadčasnosti. Mezi tíhou hmoty a snahou jí popřít. Mezi dokonalostí a nemožností jí dosáhnout. To je to, co mě vzrušuje. Aby socha stála nohama na zemi a hlavou mířila ke hvězdám. Já vám strašně moc děkuju a děkuju Obrame za to, že bohužel přejeme zdraví a za to, že tyto díla můžou být v muzeu Beronský keramiky. Děkuji. Che paro con il mio amore c'è nel lo sapete, trianda filo mareni more ce ne mu, trianda filo mareni. Sustelno che to dacrimu, se catharo mandile more ce ne mu, se napříč věkem, není to nějak chronologický, je to od každé sochařské disciplíny něco. A začíná to tedy velkou bronzovou sochou chodce a uvnitř potom je takovej, to bych rád na to upozornil, takovej dialog mezi tím chodcem a jedním reliefem mezi těma dvěma okny. Protože pan Zubek dělal takový velký relief, na kterým je chodec a Prometeus, a ten Prometeus je teda zachovaný v takovém fragmentu mezi okny a ten chodec k němu směřuje. A pak je tam představena trojice soch, malejch, drobnejch, cínovejch. A to je vlastně nejslavnější taková socha pana Zubka, který si taky nejvíc on váží, to je ta socha Ifigenie, kterou ve velkým věnoval, ve velkým, myslím, tím životní velikosti, tak tu věnoval panu prezidentu Havlovi a vždycky, když byly novoroční projevy, tak ta kamera takhle švenkla tu sochu ze zadu a pak začal ten projev, lepší než ten můj nyní. A tak ta socha, tý Ifigenie, ta tam je zastoupena v takovém malém modeletu, podle kterého, protože pan Zubek, když dělá velkou sochu, že říká, že je sochař jako velký soch, že chce dělat velký sochy, ale i tomu předchází vždycky taková skica, takže ty malé sošky, jakoby ty skici, modeleta jsou vystavený na sochy. A nyní píseň Velkého pátku Manamu. Je to píseň původně libanonských křesťanů a je to takový Kristův žalospěv, ve kterém se zpívá Matko, moje matko, dnes přines slunce na můj kříž, matko, dnes pálí hřebíky mých rukou. Μάνα μου, μάνα τα νιάτα μου γύρανε
cut of the spathia. Uranemu, stile monero, na potisho dinerimo, na vidrosi, lulodi drosero, sto kormi mu to erinu, mana mu, mana tina nixi, fere mu, pano sto stavro. Mana mu, mana ilio lusti, mera mu, πότε θα σε βρω. Ουρανέ μου, διώχτη συνέφια, να περάσω τα σύνορα και ένα βράδυ πάνω στα βουνά να χτυπήσω τα σημάντρα. Μάνα μου, μάνα στα χέρια μου, σήμερα καίνε τα καρφιά. Άμα θέλεις μανά, δίρε με, πάλι εγώ θα βγαίνω στην ώρα.